Dobrý den, já se jmenuji Žáta Fátrová a koukejte, je kočička, má takový hlad, je to moje kočička. Vidíte, koukejte tady, močoško, vidíte? Ona má moc hladíček, teď jí dám jídlo, moc má hlad. Já vám to ukážu. Je to krásný, vidíte? Krásná kočička. Moc má hlad. Takovou kočku jsme ještě nikdy neviděla, která moc skáče. Teď dám jídlo. Teď uvidíme, co bude dělat. Kači? Kukajte. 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 Trošku dolů. Nech to. Tak. Počkáme chviličku. Vidíte, jak je to krásný. Už to jde. Tak to dáme kočičce.